Takže jo, tady víš, je, no, ještě to. Tak tam to bude muset to, jo, vypadá ano. A teďka, kurma ta dole, to princezna, jo, takže, tento kurmuslán leze. Ne, to si tím, že to si ty to zbytečně zjistí. Jestem tam peku, takhle, ano, tak to, tak to, teď mi ta princezna leze tady. To znamená ten konec. Tak tady, vrchem, ano, teď mi to obkrouží a tady ti mi vyleze. A je to. A kousne se do oce. Blbě je to, ale je to. Tyjovko, to je dobrý, ale. To je dobrý. No a jak to uvolním, když budu rychle potřeba uvolnit? Tak tohle je princezna. Mm-hmm. Teď jsi vytvořila zahrádku. Mm-hmm. Na zahrádce si udělej jezírko, ale v ně. A ty, jak tak, ano. Tak, nebo tak, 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 tak